moc OP a bylo by to až moc. Vidíme, že neútočí, což znamená, že já můžu vlastně zaútočit a můžu, no tak nemůžu, ale to nevadí. Takže ahoj lidi, a dneska jsem se rozhodl udělat takový trošku jiný formát, jsem tady sám, nejsem tady s klukama a napadlo mě představit vlastně nějaký takový, řekněme, indie hry nebo hry, které nepocházejí úplně z velkých studií, které by vás mohly zaujmout nebo nějakým způsobem zaujaly mě. A myslím si, že by o těch hrách mělo být slyšet, protože často vlastně tady ty indie hry, tedy od nějakých vývojářů, který na to nemají nějaký velký týmy nebo velký peníze, tak vlastně vytvářejí hry, které jsou mnohem zajímavější než ty AAA, teda ty Ačkový vlastně hry, které procházejí studii, které mají 200, 500 tisíc vlastně zaměstnanců. Takže mě napadlo vlastně ukázat vám nějakou hru, která mě v poslední době zaujala, je jich několik. Dneska jsem vlastně vybral hru, která se jmenuje Spellrock. Je to vlastně taková roguelike hra, to znamená neustále se opakující vlastně hratelnost, tím, že si vylepšujete svoje postavy, dostáváte nové věci a nějakým způsobem se snažíte postupovat vlastně tou mapou dál a dál. Já vlastně vám ukážu všechno, jak to funguje. Mám tady na výběr 4 postavy. Zpočátku jsem měl pouze jenom 2, měl jsem teda hajzla a měl jsem lapise, potom vlastně postupem hraní, jak se mi tyhle 2 postavy vlastně dostaly na level 3, tak se mi otevřel Azar, což je vlastně ohnivý typ, a Sephira, což je vzdušný typ, jinak lapis teda je voda a Hazel je vlastně nějaká země nebo nějaká příroda. Můj vlastně nejoblíbenější charakter je buď to Azar, který se zaměřuje vlastně na nějakou tu útočnou magii, ale nejčastěji hraju za toho Hazela, protože mi přijde, že sestava těch věcí, které on má, ty schopnosti jsou nejlepší. Tak, no, vyberu si jeho, abych vám všechno vysvětlil. Máte tady na výběr nějaký základní 3 kartičky, tady jsou nějaký sety, které si vyberete na začátku, který vám nejvíc sedí. Já mám vlastně nejradši tady to sestavení. Jdeme do hry, musím vám to ukázat. Máte ještě nějaké artefakty, všechno vysvětlím. Tak, začneme hrát. Představí se vám tady vlastně mapa, kterou můžete postupovat. Červené políčka vlastně znázorňují nepřítele. Potom jsou tam nějaké políčka, které mají nějaké události, které si představíme. A poté jsou tady na té mapě ještě fialoví nepřátelé, kteří jsou vlastně jakoby epický, nějaká elitní bitva, z který dostáváte samozřejmě větší odměny, všechno si ukážeme. Na konci každého levelu, zatím jsem se dostal jenom do 3, neříkám, že jsem v té hře nějaký dobrý, ale zatím jsem se dostal vlastně jenom do 3. levelu a na konci každého toho levelu je vlastně nějaký boss, dejme tomu. V tomhle případě je to Ancient Skull, který je poměrně tuhej, ale uvidíme, jak nám to půjde. Tak, já si teď tady vlastně můžu si teda vybrat nějakou ideální cestu, kterou bych chtěl. Pro mě je vždycky nejlepší vybrat si první nějakou bitvu, takže vyberu si bitvu, je to z toho důvodu, protože z každé bitvy vy dostáváte nové kartičky. Tak, abych vysvětlil, o co vlastně jde. Ze začátku můžete být zahlcený stejně jako jsem byl já, vlastně nevěděl jsem, co mám dělat, vlastně doteďka nevím moc, co mám dělat, protože nejsem v té hře úplně nějaký dobrý, zatím samozřejmě nehraju úplně nějak dlouho, ale nejsem úplně ještě tak dobrý, jak bych chtěl být, ale musím říct, že mě to baví a vlastně ta hratelnost je vlastně úplně super. Tak, abych vysvětlil, o co jde. Na začátku každého kola, když začínáte s tou vaší postavou, si vylosujete určitý počet kostek. Ten počet se může měnit s tím, jak získáváte schopnosti, můžete získávat i nějaký orby, získáváte vlastně nějaký artefakty, které vám můžou přidávat, takže já tady mám třeba Granite Orb, který na začátku každé bitvy vlastně dá všem těm postavám, které jsou proti vám, dá Dazed. To znamená, že oni po dobu 2 kol vlastně mají minus 33% veškerý útok. To znamená, oni by třeba dávali útok 3, momentálně dávají útok 2. Což je dobrý zejména na začátek, protože samozřejmě jste bezbraný, musíte hrát s tím, co je, a to, že mají snížený útok, je dobrý. Tak, máme tady teď 3 kostičky. A co já s nimi můžu dělat? To znamená, máme tady nějaké karty, to jsou vaše schopnosti, které vy si neustále vylepšujete, můžete získávat nové a nové, různě je kombinovat a tak dále, a v tom je kouzlo té hry. Kombinujete vlastně kartičky, získáváte kostky a podle toho samozřejmě i trošku štěstí, co vám padne, jak to prostě zahrajete, tak podle toho vlastně postupujete a vyhráváte souboje. Tak, mám tady vlastně The Beast Within,
To znamená, pokud tam dám kostku 2 a více, to znamená vždycky, pokud jsou tam ty hvězdičky předtím a zatím, tak je to o tom, že tam můžu dát jakoukoliv. Ale je zbytečné tam dávat česku, protože já potřebuju vlastně jenom číslo 2. Padla mi tady 2, což je úplně ideální. Já potřebuju, aby jsem měl co největší čísla, protože tyhle dvě schopnosti můžu použít jenom za předpokladu, že buď to tady dám dohromady všechny kostky hodnoty 5, to znamená, můžu tam dát česku a můžu to rovnou použít. Pokud bych měl 5, můžu to rovnou použít. Pokud tam dám 2, tak se mi to sníží o tu 2, to znamená 5 minus 2 a budu tady mít 3. A musím tam doplnit ještě ty 3. Pro mě teď momentálně je ideální to, když dám 2 sem, a mně se to vlastně aktivuje v tom, že každý roll, nebo každá ta kostka, kterou vy sem dáte v hodnotě 2, tak vám rollne novou kostku v hodnotě 5 nebo 6. Mně teď spadla 6, což je ideální, a je to vlastně to nejvyšší číslo. Pak se to dá kombinovat různě s artefaktama, kde máte třeba artefakt, který pokud padne 6, tak se vám třeba dají 3 obrana. To znamená 3 obrana, budete tady mít 3 obranu tady u toho, u té postavičky a vlastně oni útočí 2, takže vám to ubere 2, takže budete mít furt 1 obranu. A potom to je vlastně vybalancovat nějaký útok, obranu, tak aby vám ubrali co nejméně zdraví a samozřejmě, aby vy jste co nejrychleji zlikvidovali ty vaše nepřátelé. Tak, co teď můžu udělat? To znamená, já mám tady 5 a oni budou útočit vlastně 2. Útokem 2. To znamená, pro mě by bylo ideální, kdybych já tady dal 5 a můžu si dát vlastně 7 obrany, která je tady. To znamená, dám tam 5, získám 7 obrany s tím ovšem, že pokaždý, když se aktivuje tady ta schopnost, tak se mi to sníží o 1. To znamená, já teď dám za 7 a příští kolo nebo příští už budu mít jenom za 6. Jo, tady to vidíte, snížilo se mi to za 6. To znamená, mám 7 obrany, oni mají 2 útok, vím, že teď jsem v bezpečí. Ještě si tady můžete udělat takovou dobrou věc, tady kliknete End Turn a ono se vám tady zobrazí všechny věci, které se stanou. To znamená, dám End Turn, ztratím 2 obrany, oni si tady dají nějaký 3 power, to znamená, že on zase získá vlastně 3 damage. To znamená, měl bych co nejrychleji zlikvidovat vlastně tady toho nepřítele, protože on se bude neustále posilovat. Plus tady má další schopnost, to znamená Ignite, to znamená, on mi vlastně zapálí ty moje schopnosti a mě to bude ubližovat. To znamená, teď se musím rozhodnout, koho vlastně musím co nejdřív vlastně zlikvidovat, jo? To znamená, já teď dám 6, tady 5, 6, to znamená, můžu tam dát jenom 5 nebo 6, dám tam 6, aktivuje se mi schopnost a tohle šipkou vlastně ukážu na to, koho chci zaútočit. Tak, zaútočím na něj, sebral jsem mu 6 života, protože tady je, že se mi to vrátí z minus 4, objevila se mi tady 2. Super, můžu aktivovat znovu tuhle schopnost a vytočil jsem opět 6. Další věc, která je důležitá v té hře a kterou musíte pozorovat, je to, že každá ta schopnost má několik nabití. To znamená, vám pokud dojde nabití, tak ta schopnost se deaktivuje a vy ji můžete použít až další kolo. Jsou speciální karty, které třeba nemůžete použít po celou tu bitvu. To znamená, použijte je jednou a pak už po celou tu bitvu ji použít nemůžete. Takže musíte zase kombinovat a dávat všechno takhle dohromady. Super, tak, co já teď potřebuji udělat? Mám 6, to znamená, hodím to sem, zabiju tohle nepřítele. Od něj mám pokoj, už jsem tady jenom tady na to. To znamená, mám tady poslední 2 kostky, mám tady 5, to znamená snížím si na 3 a snížím si na 2. Tím jsem ukončil kolo a ukončím. Tak, nepřítel udělá nějakou schopnost, já zatočím nový kostky a vlastně vidím. Má tady days, to znamená minus 33, má 3 power a celkově mě bude za mě útočit 5. Ideální je, když vlastně stihnete samozřejmě zabít toho nepřítele tak, aby na vás nemohl zaútočit. V momentě, kdy to není možný, je ideální se bránit, protože ten život se vám neustále ubírá, samozřejmě pokud budete mít 0, tak jste skončili. Je to i tak, že v průběhu té hry se vám neustále to zdraví může i navyšovat, jsou tam různý studánky, které vám navyší zdraví, doplní vám zdraví a tak dále. Všechno si ukážeme. Tak, co já teď potřebuji udělat? Pro mě je ideální 2, vylosuju si 5 nebo 6, mám 6, super. Tak, můžu zaútočit 6, tak ubral jsem mu 6, mám znovu 2, můžu, tak vytáhl jsem si 5, 4, 5. Tak, co teď budu dělat? To znamená, vím, že ho prostě zničím, protože mám 5 a mám znova 5, teď jsem byl samozřejmě už napřed, to znamená, mě se deaktivovala, můžu mít jenom 2 aktivace. Tak, má 5 útok, já potřebuji aktivovat svoji obranu, mám 6, dobrý, můžu si to tady zkontrolovat, sebereme jedna mi zůstane, nesebereme žádný zdraví, jdeme dál. Tak, poslední kolo, tak, chytil jsem 5, ideální, zničím ho. Tak, na konci každého kola máte vítězství a získáte nějaký bonusy. Většinou jsou to peníze, které potom v obchodě směňujete za nějaké schopnosti, to si taky ukážeme. Potom máte ještě poušny, což znamená, máte nějaké lektvary, které vám přidávají zase další schopnosti do těch bitev. To znamená, tady
je vlastně Azure Potion, která vám přidá 3 do každé kostky. Ideální třeba potom, když máte 7 kostek už nastřádaných a potřebujete co nejvyšší číslo, tak si to vlastně tohle aktivujete. Tak, a tady ta modrá je vlastně kouzlo. To znamená, na konci každého kola bojového dostanete kouzlo. Můžete se rozhodnout, jaké z těch 3 si vyberete. Já mám rád docela tady to, protože když dostanete 4, můžete aktivovat 3, já tomu říkám trny, můžete aktivovat 3 trny, ty vrací úder. To znamená, vám někdo ublíží a jim to vrátí úder za 3. Potom ještě když vyplejtváme obě dvě nabití, tak ještě dostaneme 4 obrany. Tak, automaticky tady mám vlastně přehled toho, co všechno mám tady šardy, vysvětlím potom, tady máte vlastně spely, které se vám nedostaly do hlavní nabídky, tady můžete mít ještě speciální bonusy a tady máte vlastně vaše kouzla, které máte aktivní. Tady ještě disenchant, co znamená, že můžete vlastně prodat svoje schopnosti, ale zatím jich mám málo, nemusím to dělat. Tak. A to je vlastně celá ta hra. Ono to vypadá vlastně obyčejně, možná i lehce, ale věřte tomu, že ono, až se dostanete někam na ten epický souboj nebo do 2., do 3. úrovně, tak fakt je to potom náročný. A je potřeba přemýšlet nad tím, co budete mít za spely, co budete mít za poušny, jaký budete mít bonusy a tak dále. Kombinovat různě lektvary, kombinovat různě nějaké artefakty a takhle. Je to vlastně o tom, že musíte hodně přemýšlet. Tak, mám tady docela nepřítele, kterýho nemám úplně rád, protože on má docela silný útoky. Každopádně, on mi dá broken, to znamená, budu mít jeden spell, budu mít vlastně, dejme tomu, deaktivovaný s tím, že já ho budu muset aktivovat nějakou kostku, budu muset obětovat jednu kostku, což je docela špatně, protože ona ta kostka má, asi si dokážete zdůvodnit, má vlastně velkou moc. Čím máte víc kostek, tím víc můžete ubližovat těm lidem, proti vám nebo těm nepřátelům a tak dále, a tak dále. Tak, já vlastně zkusím tady si aktivovat tohle. Dobře, tak, vím, že mám 1 4. Mám hodně rád, aktivuju si tady vždycky ten turn, ten vám zůstává, což je super. A dáváte 3 damage, to znamená, on na mě zaútočí za 6, já mu vrátím za 3. Potřebuju si dát nějakou ochranu, to znamená, můžu tam dát tohle. Super. Tak, mám 7 obrany, mám ještě tady 5, to znamená, aktivuju útok, zaútočím. Tak, super. Vrátila se mi 1, můžu to dát klidně do tohohle z toho, protože potom, když chytím 1, můžu to tam rovnou dát. Tak, zkontroluji enter. Vím, že mi to tady dá mi nějaký damage, já mu dám 3 damage. Všechno je tam krásně ukázaný, takže si to můžete zrekapitulovat, můžete nad tím přemýšlet. Je to vlastně super, že ta hra na vás nespěchá vůbec. Tak, chytil jsem 2, ale tady vidíte, že mám to broken a já musím obětovat, pokud bych chtěl mít vlastně tu schopnost, tak musím obětovat 1 kostku. Uvidíme, co mi padne teď. Padla mi 5, dobře. Tak, to znamená, já si dám určitě, musím si dát ochranu. A teď, samozřejmě nejde to úplně přejít celou hru, aniž by vám někdo ublížil. To znamená, teď si musím říct, jsem schopný obětovat vlastně to, že mi ublíží za 2, budu mít 58 zdraví, ale já na něj můžu zaútočit, což asi jo. A na něj prostě takhle zaútočím. Uvidíme, třeba ještě chytím teď z 5 díky tomu. Super, tak jo. A obětuju teda tady tu a udělám tady broken, to znamená, mám otevřenou tu schopnost. Tak, super. Nakonec to vyšlo tak, že vlastně mi neublíží a já jsem mu ublížil 2krát. Má už jenom 15 zdraví, což je super. Teď navíc on si vlastně aktivuje schopnost, kdy si nabírá ten damage, což já teď můžu využít k tomu, že na něj opravdu zaútočím a zkusím mu co nejvíc ublížit. To znamená, mám tady, jo, to by mělo víc, takže tohle jsem vyhrál. Ano, takže ještě ne, ještě jsem to nevyhrál. A zase jsem předbíhal, ale každopádně můžu si to zaaktivovat, on si aktivoval to, teď už mi padne 6, samozřejmě nepadla, a teď mi padne, takže můžu zaútočit a je to. Je to i ten důvod, proč toho Hazela mám nejradši, protože mi přijde možná i nejlehčí, ale má ty schopnosti prostě nastavený, takže mě to prostě vyhovuje mi to, jak se s ním hraje. Tak, mám tady nabídku, ono, řeknete si, udělat 12 damage a dát vlastně 1 mark, což znamená, že další ten damage bude ještě o 50% větší, je dobrý. Jenže musíte počítat s tím, že potřebujete celkem 10. To znamená 2 kostky, které mají 5, nebo to nějak nakombinovat, abyste měli 10. Mám poměrně rád tady tu schopnost, která je vlastně 5x3, to znamená uděláte 15 nějakého zranění, ale random, to znamená, vy si nemůžete vybrat. Jo, a má to taky své pro a proti. A tady vlastně musíte dát sudou kostku a máte vlastně nějaký damage, to znamená třeba 6 damage do všech nepřátel, což je super. A pokud ještě to vyplejtváte, tak máte ještě 2 blessing, což znamená vám vlastně, když se vám zaroluje vlastně kostka, když hodíte kostkou a máte nějaký číslo, tak se vám to navýší ještě o 2.
Má to výhodu v tom, že když hodíte šestku a dáte ještě blessing, tak ono se vám to vlastně překlopí. To znamená, z té jedné šestky budete mít 2 kostky. A to si ještě ukážeme. Já si vezmu tu schopnost a jdu dál. Tak, jdu tady na shard, získávám shard, dostanu se vlastně tady do toho menu. Tak a tím shardem já si vlastně můžu vylepšit další ty schopnosti. Buď to, můžu si otevřít jeden slot, což je dobrý, protože někdy potřebujete těch schopností mít víc. A nebo můžu nějakým způsobem si zlepšit vlastně to stávající spell, to stávající kouzlo. Jo? Tady třeba vám to přidá +1 do nějaký kostky, tady vlastně máte +2, kdykoliv zautočíte. Tahle schopnost je používaná docela dost, což je super. Jako 2 damage není moc, ale někdy to může rozhodovat jako obrovský množství soubojů, jo? Se to nezdá. A nebo tady +3, což je super, což já si asi vezmu. Tak, dobře. A jdeme dál. Tak, mám tady shop, takže v obchodě můžete si nakupovat. Tady jsou artefakty, můžete si nakoupit nějaký speciální orb, který vám dává schopnosti. A je to škoda, já bych si ho vzal, protože ten vám dává, každý kolo vám dává 3, 6, 10 nebo 15 vlastně obrany. Což je jako super, jo, ale já na to nemám bohužel peníze. Nebo bych jedině musel prodat nějaký spell. A přemýšlím, jestli si něco nemůžu. Já nemůžu, protože to bych pak riskoval, že se mi to neto. Tak, nebo si můžete koupit kouzlo, když se vám nějaký líbí. Třeba tohle je super, že máte 12, dáte 12 damage, vlastně ten úder, plus ještě 6 dalším, které jsou vedle, jo, což je super. Tady máte grow, vlastně vám neustále se zvyšuje vlastně ten damage, což je taky super jako. A když máte nějakou dlouhou bitvu a můžete to aktivovat třeba 5krát, tak najednou máte opět víc na každý útok, což je úplně super. Tady vlastně máte ten zvýšený damage, jenže má tu 6, což je celkem dobrý, když máte hodně kostek, ale to my teď nemáme. Tady vlastně máme 5, dostaneme, jasně, můžeme vyměnit blessing za power, tohle to mi úplně nevyhovuje, anebo tady máme ještě, můžeme dostat manifold, což je, že se to aktivuje 2krát, to znamená ten efekt je dvojnásobný a ten value toho kouzla je vlastně dvojnásobný. Já mám rád artefakty, protože ty vám můžou jako opravdu pomoct. Takže zkusíme artefakt, máte zase na výběr ze 3. Tak, na začátku té bitvy se vyroluje, hodí kostka, která zůstává mezi, nebo se vybere kostka, která zůstává mezi koly. Tady za každý 3 trojky, které hodíte, tak se roluje 1 kostka, což je docela pěkný, to je dobrý. A tady máme za každých 10 obrany, získáme 4 fury, čím se vlastně aktivuje speciální útok. Já si vezmu tohle, protože vždycky čím víc kostek, tím líp. Samozřejmě musíte hodit 3 trojky, ale ono uvidíte, že se to vlastně dá. Tady dostanete vlastně artefakt, což já si asi vezmu. Tak, mám zase na výběr ze 3. Takže za každý 3 dostaneme Concussion, který nám pomůže, že nám neaktivuje tu schopnost toho té karty nebo té schopnosti, to znamená nevyplejtvá se vám to nabití. Tady zase, pokud budete mít 10, tak uděláte 2 Rapture, což znamená, že to zvýší damage tomu nepříteli, ale musíte hodit 10 na tom, což není úplně zlý, to je celkem dobrý. A tady je, že nejnižší vlastně bude zůstávat na další, což já nepotřebuju, protože ty schopnosti já tady na to nemám. Tady to mi přijde docela dobrý, takže to já si vezmu. Tak, a teď se můžu rozhodnout. Samozřejmě epická bitva je náročná, ale získáte tím artefakt, nový artefakt, což je fakt super, takže to zkusíme. Tak. Jo, on si vezme Reckoning, což mu zvyšuje zase power, překvapivě. Tady ten Daze zase není úplně tak dobrý, protože on samozřejmě první kolo vůbec nepoužívá útoky, ale je to schopnost, kterou já beru a která je fakt super. Tak, nahodil jsem vlastně nějaký počet, takže se mi to objevilo za 3 z 10, to znamená za každých 10 na kostce já získáte, jo jasně, chápu, takže já mám 3 nabitý, chápu, tak. Co teď potřebujeme? Tak, dáme 2, tím si vylosujeme vlastně další náboj, on nebude útočit, to znamená, teď konci to špatný v tom, že já nemám Evil. Já zkusím tady ještě jednou, protože chci, aby mi padla 6.
Samozřejmě, že nepadla, že jo, proč by padala. To znamená, já prostě zaútočím dvakrát takhle a nechám to být, protože bohužel, ale nemám to jak dát. A to je přesně ono, vy musíte nakombinovat ty schopnosti tak, aby vám to vlastně dávalo smysl, abyste nevyplejtvali třeba ty kostky, protože já jsem teď vyplejtval 3 kostky, což je strašná škoda. A možná je to i tím, že vlastně do toho mluvím, že se snažím soustředit na to, co říkám, a tolik se nesoustředit na tu hru, ale ona ta hra opravdu je o přemýšlení a může být hrozně zábavná, na druhou stranu může být hrozně frustrující, když už se dostanete do 3. kola a najednou víte, že nemáte složení těch kostek tak dobrý, abyste porazili třeba toho bosse, tak občas jako to není úplně dobrý. Tak, mě se aktivovala vlastně, že tady zvýším to Rapture, to znamená, že on dostane plus 2 vlastně damage. Já se tady můžu aktivovat vlastně tohle 100 jo, vyjde mi to, dobrý, super. Tak, dáme za 11, dáme obranu, což nám akorát vyjde 7-7 a tady si ještě vlastně můžu dát do toho tohle 100. Tak, jdeme na to. Jsem ještě nehodil žádnou trojku. Super, tak, já musím jednou tady to, aby se mi vrátila 1 kostka. To znamená, udělám tohle, vrátí se mi kostka s 2. Tak, vylosuju si další, paráda. Dělám to ještě jednou, protože se mi aktivuje znova a dostanu 2. Aktivuju tohle a mám další 6, výborně. Tak, a pro mě teď ideální je udělat vlastně další 9. Super, tohle to použít nemůžu, protože zbytečně bych si vypětoval 6. Když on vlastně dá mi Infected, což mi znamená, že dostanu damage, pokud použiju tu schopnost. Tak, infikoval mi vlastně tady tu schopnost, s tím, že na konci toho kola já dostanu 2 damage. Dobře, tak zkusíme to nějak vyřešit. To znamená, uděláme tohle, ano, 6, výborně, to se mi líbí. Zkusíme, jo, mi dá 15, tak to je docela hustý. Znamená, já bych mohl udělat tohle. To je 2, aktivuju tohle 100. Aktivuju si 1 obranu, aktivuju si, nevíde mi to, 11, 17 je docela mazec. Ale... Tak jo, on se mi to infikuje, to jsem zrovna nevěděl, jsem právě chtěl vědět, co se mi stane. A já si teda můžu aktivovat, jo, takže nic, takže teď mě docela ubere jako mazec, ale tak to se nedá nic dělat. Dobře, tak, já si můžu aktivovat trny, anebo můžu zaútočit. Já zaútočím. Uvidím, jak mi to vyjde s tím, že dostanu 5, ještě jednou, můžu tady aktivovat tuhle schopnost, mám další 5, s tím, že můžu tady za 7 a za 8, výborně. Jo, takže ono občas si spočítat vlastně většinu těch možností. Zase vidíte, že se mi to přináší, to znamená, já jsem hodil 1 3, ale už můžu hodit jenom 2 a aktivuje mi to vlastně 1 kostku. Ono jako si řeknete 1 kostka, ale ona často opravdu hrozně moc věcí v téhle hře může rozhodnout o tom, jestli uspějete nebo ne. Tak, peníze, shard, to je super, a dostanete kouzlo. Tak, co já bych si mohl vzít, aby mi to vyhovovalo do toho, asi bych mohl tady, to znamená dostanu 8 obrany, plus minus 2 do nějakého kouzla, to znamená tady 8, kdybych to aktivoval, mohl by tady být minus 6, myslím si, že to je fajn. A mohl bych to vyměnit za něco, co... myslím si, že ne, ale můžu si otevřít slot a můžu to dát sem. Tak, ideálně. Tak, teď konc. Máme tady Sanctuary, tedy nějaké místo, jo, ještě, pardon, zase přemýšlím už napřed, musím ještě absolvovat ten souboj. Tak, mám tady lebku, která si vyvolává sumony, což může být dost nepříjemný. Aktivuju si 2, výborně. Mám tady 6, to znamená, bude házet, můžu si aktivovat tohle. Já ho zabiju, protože ten by mohl dělat nepříjemnosti. Aktivuju si znova tohle schopnost, vypadla mi 6, což je super, mám Rapture, což je paráda. To znamená, mám o 2 vlastně větší damage. A teď co? Jestli udělám tady za 9, asi jo. A udělám to znova. Tak. Super, dobral jsem mu docela hodně a mám blessing. Vidíte blessing, teď si všimněte, mám 2 blessing a teď když... Jo, tak se mi to změní. To znamená overflow a udělali se mi z 1 2, tady se mi z 2 zvětšilo na 4, což je úplně super. On bude opět vyvolávat summona, což pro mě je ideální v tom, abych mohl zaútočit. 6, nádhera. Tak, velký damage,
A teď zkusím tady to, aby mi padla 5, výborně. 6 dokonce, skvělý. Tak, a už vlastně víme, že s tím nic neudělám. 4 můžu si aktivovat akorát rany, tohle to jenom využít, kdyby náhodou nějakou tuče, ale myslím si, že tohle to bude v pohodě. Tak, dobrý je, že já když zabiju toho hlavního, tak vlastně tyhle sumoni budou po smrti taky, to znamená, to uvidíte teď, šup, a je to, jo. Poměrně jednoduchá bitva, super, vyhrál jsem. Tak, jdeme dál, dostal jsem Foresight, čímž vlastně za každý jeden Foresight mi vylosují jednu kostku, což je super. Asi to využiju i na toho bosse, protože ten je docela náročný. Tak, začneme bitvu s jedním power, asi není to úplně špatný, ale 11 a pokud útočí, tak dokonce ještě, to je super kouzlo, aplikuje mark, což je 50% navíc, což je super, to je dobrý kouzlo. A nebo tady, jo, ještě k tomu, když to byla utilita, to znamená, je to speciální ta karta, tak mi to dá ještě 4 obrany, jinak dávám za 4 útok. Já si vezmu tuhle. A vyměním si ji, tady se mi vrací ta kostka, což je docela super. Já bych mohl si to vyměnit tady za to. Uvidíme, jestli jsem dělal chybu nebo ne. Tady Sanctuary, můžu se tady oživit, nebo mi to dá 5 max, nebo mi to dá 5 max zdraví, nebo mi to dá další kouzlo. Já si většinou beru tohle z toho, protože mi to dá zdraví, mám teda 15 minus, ale ta kostra je docela nepříjemná. Uvidíme, myslím si, že by to nemuselo být úplně tak zlý. Tak, vidíme, že on dává Unravel, což mi vlastně zničí jedno nabití z té karty a on dává za 8. Má navíc 2 Rupture, což je super. On vlastně, když zabiju tu hlavu, tak zabiju i to tělo, což je super. Tak, aktivuju tohle. Tak a teď se musí přemýšlet co a jak. To znamená, pro mě by bylo ideální, kdybych, a teď je možná chyba, že jsem si vzal tohle, protože já nemám, jo, to dělám takhle, hele, já dělám zaútočím tady na ně, takže za 8, vezmu, no asi jo, udělám to takhle, mám 2 5, udělám tohle, tak, něco se mi sníží o 2, vidíte, a můžu tady dát ještě jedničku do toho. Tak, se mi tady zaútočí, nic mi neubral. Tak, opět útočí a on dává 10, což je docela nepříjemný. Já si dám asi Foresight. Tak, do příštího kola budu mít plus 3 kostky, což je paráda. Tak, dáme si tady tohle, zaktivujeme si trny. Uděláme, zaútočíme. Mám 2, výborně, znova. Dělám. Skvělé. A já jsem dělal chybu, já jsem to měl ještě jedno, abych aktivoval, no, to je přesně ono, přemýšlím dřív, než bych měl to, tak, on má tohle, on mi teď trošku ublíží, ale to mi nevadí, nebo vadí, ale ono, vidíte sami, že na konci toho kola, když ho porazím, tak on mi to dodá půlku zdraví, to dělá teď konci to ještě v pohodě. Tak, super, co bude dělat on, jo, on mi vexne vlastně ty moje kostky, takže já vlastně můžu využít to vidíte, já to teď neumím úplně vysvětlit, ale uvidíte, jak to bude fungovat. A to znamená, bude vexnutá, takže pokud já vlastně použiju nějakou schopnost, tak se mi zničí 1 kostka, což není úplně ideální, ale dá se s tím pracovat. Tak vidíte, že mám víc kostek za ten Foresight, ten mi samozřejmě odešel, neplatí to na celou hru, to by bylo až moc OP a bylo by to až moc. Vidíme, že neútočí, což znamená, že já můžu vlastně zaútočit a můžu, tak nemůžu, ale to nevadí. Jo, tak tak výborně, zrovna mi to aktivoval tady to, že nemůžu použít, zrovna bych to použil znova a měl bych docela dobrý damage, nevadí. Zaktivuju si tady tu schopnost. Za 13, výborně. Tak, zaktivuju si trny a myslím si, že ten zbytek bych mohl použít na útočení. Tak, hele, ještě 2 vlastně mi zbyla, takže ještě můžu jednou. Tak, jo, teď jsem měl ten blast, což mi dalo velmi dobrou schopnost k tomu, že já můžu vlastně udělat tohle a zabiju. Tak, je to konec. A musím říct, že ten souboj byl lehčí, než jsem předpokládal, protože většinou se trápím, dejme tomu. Ale vyšlo to dobře, to znamená, doplníme to zdraví, budu mít plno, vidíte, že mám 65 ze 65, což je super, dostanu penízky
dostanu zase nějakou novou schopnost. Dostat 5 blessing je fakt super, protože to vám jako hodně pomůže, to si asi vezmu. Ale tady zase 9... To jsou všechno docela dobré schopnosti, já si vezmu tohle, protože tam budu potřebovat obranu. Tak, mám zase tady to znamená, sice budu mít -1 každý turn, ale můj damage se zvýší o 15. Jo, to je docela dobrý, akorát budu mít -1 kostku, což je celkem neměný. Budu mít vlastně 2 kostky, když aktivuju tohle, budu mít 3. No nevím. Tady budu mít +1, ale dá mi to sep, což je vlastně každá obrana bude -1. To je poměrně, není to tak vážný, ale může to taky hodně zavařit. A tady vlastně dostanu 4 weak, což mi dá každý kolo mi to dá -4 damage, což je, no je to až devastující vlastně, no. Takže já si dám asi tohle. Budu mít +1 kostku, získal jsem tohle, můžu tady prodat jednu schopnost, dostanu 101 penízků, dostanu se do portálu a dostanu se vlastně do druhého levelu. Tak a tohle je vlastně princip té hry, neustále získáváte silnější kouzla, různě kombinujete strategie je tam strašně důležitá, důležité je se i připravit vlastně na to pole, podívat se, kde mám nějaký nepřátelé, kde to pro mě bude dobrý, když budu mít třeba boss fight, abych potom měl něco, co mi obnoví zdraví nebo něco takového. Takže je to fakt super hra, mě to strašně baví, je to oddychovka, jo? Mám doma 2 malé děti, potřebuju prostě něco třeba jenom rychle se prostě odreagovat třeba z práce, tak si to zapnu, zahraju si to 20 minut, samozřejmě většinou si dostanu do 2. 3. kola, tak jsem trošku naštvaný, ale během těch 20 minut mě to strašně baví, je to vážně dobrý, je to vážně jako naplňující, takže pokud se vám to líbilo, určitě si to stáhněte, určitě si to zaplaťte, je to na Steamu, je to za pár korun, a můžu vlastně i do popisku videa dát na ten Steam, kam se k tomu dostanete. A pokud máte rádi tady ty kartičkový, kostkový hry, které já jsem si opravdu zalíbil, protože strávíte na tom pár minut a může to být velká zábava, hlavně víte, že ten proces, i když z části těma kostkama samozřejmě, co se hodí, můžete ovlivnit, tak i přesto vlastně v téhle hře většina těch rozhodnutí správných nebo špatných je prostě na tom hráči. To vy ovlivníte to, jaký bude ten průběh, což mě strašně baví. Dobrý, tak jo, pro dnešek všechno, já si tady dám ještě jedno kolo mimo. Napište mi klidně do komentáře, pokud vás to zaujalo, jestli se vám třeba ten formát videa líbil, můžu udělat další videa, mám připraven dalších 5-6 indie her, který v průběhu toho času jsem hrál nebo hraju a můžeme se třeba na ně podívat. A hlavně mějte se krásně, buďte zdraví, travte je blbý slovo, ale chtěl jsem jenom říct, ať trávíte prostě čas se svýma milejma a máte se všichni rádi a mějte se strašně dobře a u dalšího videa čau!